Hezký den, vážení diváci. Vítáme vás u zpravodajství 12. týdne roku 2024, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Upozornění na časové změny ve vysílání Strakonické televize. Do Světového dne ledvin se zapojila také Strakonická nemocnice. Divadelníci přivezli ceny z dačického kejklování. Vážení diváci, dovolte nám, abychom vás informovali o časové změně ve vysílání Strakonické televize v rámci celostátní televize A11. Televize A11 změnila schéma vysílání pro všechny regionální televize a došlo ke zrušení pořadu Zprávy z regionu. Od počátku března 2024 můžete sledovat 15-minutový magazín ze Strakonic v premiéře každé úterý v čase mezi 16 až 16.30. K dispozici jsou dvě reprízy vysílání, a to ve středu v ranních časech od 1.30 do 2 a také od 6.30 do 7 hodin. Vysílání Strakonické televize můžete nadále sledovat i v rámci kabelového připojení na území města Strakonice. V premiéře vždy v pondělí od 16 hodin nebo v rámci internetu na serveru YouTube, na sociální síti Facebook a na webu Strakonické televize. Zde naleznete i archiv starších zpravodajských bloků. K letošnímu Světovému dni ledvin, který připadl na 14. března, se připojila také Strakonická nemocnice. Zájemcům nabídla preventivní vyšetření funkce ledvin bez objednání. Od brzkých ranních hodin se tvořila před nefrologickou ambulancí Strakonické nemocnice fronta zájemců o vyšetření. Do Mezinárodního dne ledvin se zapojila zdravotnická zařízení po celém světě, včetně Strakonické nemocnice. Jejím cílem je zachytit pacienty s nemocemi ledvin, které se většinou v časných stádiích neprojevují nějakými bolestivými příznaky, takže ty pacienty by jinak nic nedovedlo k lékaři. A s vyšetřením oči a krve zjistit, jestli tam není porucha funkce ledvin nebo nějaký prostě nenormální patologický nález v močovém sedimentu. Podle vedoucího lékaře hemodializačního střediska Josefa Moltaše přibližně u 10% zájemců o vyšetření dojde k odhalení onemocnění ledvin. Tak nejčastější onemocnění ledvin bývá při hypertenzi, což je právě věc, kterou spousta lidí neřeší nebo kolikrát oni ani neví, protože v časných stádiích hypertenze ty pacienti nemají žádný potíže. Pak je to cukrovka. U té cukrovky tam tedy je to tak, že ti pacienti většinou jsou sledovaní na diabetologii, takže se to postižení těch ledvin zachytí včas. A potom jsou to různé záněty ledvin, nejčastěji autoimunitní, nejčastější bývá takzvaná IgA nefropatie, což je taky onemocnění, který se nějak klinicky neprojevuje a vlastně u těch pacientů dlouhou dobu třeba jsou jenom přítomny červené krvinky v moči, pak se tam objeví bílkovina, to už je většinou známka pokročilejšího postižení. Takže tyhle pacienti vlastně taky mají šanci při tom Světovém dnu ledvin se nějakým způsobem zjistit, nebo je možný nějak zjistit to jejich postižení. Stejně jako u jiných civilizačních chorob, nejlepší prevencí je zdravý životní styl, dostatek pohybu, redukce nadváhy a hlavně nepřijímat velké množství soli. V případě, že ledviny už nejsou schopné plnit svou funkci očisty krve, přichází na řadu hemodialýza a v poslední řadě transplantace. Kromě té nefrologické ambulance, na kterou dneska ty pacienti míří, tak tady máme hemodializační středisko, kde se léčí pacienti hemodialýzou, což je náhrada funkce ledvin. Týká se to těch pacientů, kteří už vlastně mají ty ledviny natolik poškozené, že už nejsou schopní plnit základní očišťovací funkce a tudíž vlastně bez té dialýzy by ti pacienti zemřeli. Takže těch pacientů, který sem teďka vlastně dojíždějí dvakrát až třikrát, většinou třikrát týdně na 4 až 5 hodin, tak je kolem 50, ale většina těch pacientů, kteří sem přicházejí, tak mají chronické selhání ledvin, který trvá leta a vlastně dospěje do toho konečného stádia a tam už potom prostě není šance na to, že by se ty ledviny podařilo vyléčit. Takže tam potom jediná šance, jak se té dialýzy zbavit, je transplantace ledviny. Ale samozřejmě ne každý pacient zase prostě k té transplantaci dospěje, protože mohou mít různé kontraindikace. Další preventivní vyšetření pro veřejnost zdarma a bez předchozího objednání připravila Strakonická nemocnice na 21. březen.
Během dne z nemocnicí Strakonice si lze nechat změřit tlak, hladinu cukru v krvi, podstoupit ultrazvukové vyšetření krčních tepen nebo třeba vyšetření očního pozadí. Strakoničtí ochotníci si z letošního dačického kejklování přivezli cenu za herecký výkon a dvě čestná uznání. 9 vybraných ochotnických divadelních souborů z jižních Čech přijelo v první březnové dekádě do Dačic, kde se konal 24. ročník postupové jihočeské přehlídky amatérského činoherního a hudebního divadla s výběrem pro celonárodní přehlídku Divadelní piknik Volině 2024. Přehlídky, známé jako dačické kejklování, se zúčastnili také strakonští členové tvůrčí skupiny pokročilých při divadelním spolku Čelakovský s představením Vrátila se jednou v noci autora Eduarda Rovnera a byli úspěšní. Ten úspěch my vidíme v tom, že se naše představení líbilo divákům. A samozřejmě, že jsme rádi, že se líbilo i porotě, protože porota nás odměnila. Kristýna Kubíčková získala cenu za herecký výkon, což je moc pěkné. A pak ještě další dva naši kolegové získali čestná uznání. Byla to Drahuška Tylová za roli Simony a Jaromír Tomán za roli syna právě Kristýnky Kubíčkové, která hraje hlavní roli matky. Porota dačického kejklování ve složení Milan Schejbal, Ladislav Vrchovský a Pavlída Schejbalová nominovala na národní přehlídku činoherního a hudebního divadla Piknik Volině 2024 suchdolský divadelní spolek Sud za autorskou westernovou pohádkovou komedii Ves. Česká republika se stala členem NATO 12. března 1999. Toto významné datum našich novodobých dějin si slavnostním nástupem připomněli také vojáci 25. protiletadlového raketového pluku ve Strakonicích, kterého se zúčastnili starosta města Břetislav Hrdlička, senátor Tomáš Fiala a další vzácní hosté. Břetislav Hrdlička ve svém projevu poděkoval strakonickým vojákům za jejich profesionální práci, ale i za pomoc v civilních záležitostech, jako byla například nelehká doba covidu či povodně a přírodní katastrofy, při kterých jsou vždy v první linii a pomáhají. Jste součástí Strakonic a přál bych vám, aby vaše mise byly jen mírovými, dodal na závěr svého projevu strakonický starosta. Zástupce velitele Alan Dubový na slavnostním nástupu vyhlásil rozkaz ministryně obrany k 25. výročí vstupu České republiky do Severoatlantické aliance. Sváteční atmosféru ve strakonických kasárnách na závěr umocnili tóny státní hymny České republiky. A nyní pro vás máme dvě kulturní pozvánky. Miroslav Brůha u příležitosti svých 70. narozenin bude své obrazy vystavovat v prostoru bývalého Feska na ostrově 1415, tedy na stejné adrese, na které strakonický malíř už léta tvoří ve svém ateliéru. 28. března tady v prostorech na adrese na ostrově 1415 se chystá vernisáž výstavy k 70. malíře, místního malíře Miloslava Brůhy. Výstavu zahájíme ve čtvrtek v 5 hodin vernisáží a potom přes ten velikonoční víkend tady bude možnost výstavu navštívit, potkat se s autorem. Když tak bližší informace k těm časům a organizačně jsou na Facebooku Jsme Strakonice, anebo je samostatná událost Brůha 70 se to jmenuje. Tattoo Club Strakonice ve spolupráci s Městským kulturním střediskem zvou na festival tetování Tattoo Jam. Festival se uskuteční 13. dubna ve Strakonickém kulturním domě. Takže diváky bych chtěl pozvat na 19. ročník Tattoo Jamu k nám do Strakonic. Je to vlastně akce pro příznivce nejenom tetování, ale různých tělesných modifikací. Bude bohatý doprovodný program, co se týče muziky, módní přehlídky, různý stánky, prodej věcí s tím spojených.
Uskuteční se to v sobotu 13. dubna od 10 hodin tady v kulturním domě ve Strakonicích. V rámci Tattoo Jamu proběhnou i tradiční soutěže v tetování a vystoupení několika hudebních kapel. Spolu s bohatým doprovodným programem se můžete taky těšit na přes 33 studií z Čech a Moravy i ze Slezska. To je cca 50 tatérů, kteří se budou snažit soutěžit v několika kategoriích. Máme tady 7 starých kategoriích. Začneme ve 3 hodiny Old Tattoo, což je soutěž pro všechny lidi, co přijdou na Tattoo Jam a mají tetování, no zahojené tetování, tak můžou přijít po rotě a vyslechnout si verdikt. Od 6.30 začne soutěž pro tatéry, který se zúčastní letošního Tattoo Jamu, je z 19. ročníku, a to v kategoriích Asie, Tribal, Black and White, Color, Big Tattoo, abych nezapomněl ještě Old School, New School. A potom následují kapely, které vidíte tady za mnou na plakátě. Na ostrově 1415 se uskutečnil první ročník akce Game of Skate. V prostorách klubu na ostrově 1415 uspořádal strakonický skate shop Temple Store vyřazovací soutěž závodníků skateboardingu. Nicméně je to takový nultý pokusný ročník a doufujeme, že z toho vznikne tradice. No. Funguje to stylem vyřazováku, to znamená, že dva rajdři proti sobě si dají kámenušky papír, ten, kdo vyhraje, tak začíná, zadá nějaký trik, soupeř ho musí zopakovat, jakmile ho nezopakuje, dostává písmeno, kdo má první 5 písmen, vypadává a takhle pavoukem prostě se dopracujeme k vítězi. I přes velkou snahu strakonických jezdců obsadili stupně vítězů přes polní závodníci. Na třetím místě se umístil Tomáš Barta z Českých Budějovic. Druhé místo patřilo Josefu Sklenářovi z Prachatic. Vítězem prvního ročníku Game of Skate se stal Adam Koula, který pochází z Uherského Hradiště. Jo, bylo to těžké, je to vždycky těžké a já většinou bývám jako hodně nervózní, nevím prostě proč, moc mi to nejde. Ale dneska jsem si řekl, že to nebudu nějak řešit. Mám ještě vlastně, dobírám antibiotika, takže to bylo takové hodně jako na poslední chvíli, jestli pojedu, ale jo, nakonec to šlo, jel jsem jako v pohodě, žádný stres a i když některé ty betly byly těžší, tak nakonec v pohodě, nebylo to tak hrozné. Podle Adama Kouly, který se skateu věnuje přes 15 let, rozhodla spíše stabilita výkonu, než snaha o ty nejtěžší triky. Takže já jsem třeba ani tolik těžké triky nedělal, i když umím jako těžší. A já jsem spíš jako ty, co mám co nejvíc jisté. A přijde mi, že ostatní kluci možná trochu víc jako riskovali zbytečně a to se pak nevyplácí. Takže je lepší jet konzistentně, klidně úplné základy a on ten soupeř většině něco pokazí. Strakonická skateová komunita se může těšit i v letošním roce na další zajímavé akce, které se uskuteční v nově postaveném skateparku na Křemelce. Určitě někdy v dubnu tam bude takzvaný skate chill, který jsme loni pořádali poprvé, což je prostě jenom o tom se sejít, něco ogirolovat, dát si něco dobrýho k pití. A určitě bude v létě závod, zase na začátku září. A asi můžu prozradit už, že jednáme o tom, že by ten závod byl zařazený poprvé do českého poháru. To znamená, že by sem se opravdu sjela ta česká skateová špička, která by sbírala body vlastně do celého závodu českého poháru, který se různě jezdí po skateparcích po republice. A to je z našeho zpravodajství 12. týdne vše. Příště nás čeká například rozhovor s Gabrielou Soukalovou, která se ve strakonickém kině Oko zúčastnila promítání filmu Pravda se pořád vyplatí.